Takže čus bus lidičky, dneska jsem tady zase s panem SigmaEdgarem Zduš. A dneska se koukneme na věci, které hráči nesnášijou na Brawl Stars. Takže já si myslím, že můžeme jít asi na to, ne? Ano. Takže jdeme na to. From garbage rewards to stupid brawlers, these are over 140 things players hate about Brawl Stars. Megapig. Not necessarily the modifiers in the maps themselves, but the... Megapig je úplně k ničemu. Je to, jak jsi psal v tom klubu, že to je úplně jenom na štěstí, no. Kámo, reálně, kámo. Jsem špatný random, já jsi... Ale to ty... No, kámo, když ten megapixel uděláš, no. Tak kolik můžeš dostat nejvíc stát? 26 až 28. 26 až 28, kámo. Reálně, kámo, většina start dropů bude buď rare nebo super rare, kámo, takže ti padne vlastně úplný hovno. Ano. To je přesně ten důvod, proč nehraju, mě se vypnul mobil, to je přesně ten důvod, proč nehraju Megapig. Já ho hraju, ale jenom abych měl aspoň 7 star dropů. Jo. Get up to 23 random star drops and a handful of other rewards, which sounds pretty good on paper, but you can only get this once per month and it feels super underwhelming because of that. The minecart in Minecart Madness. This is one of the most unique... Jo, kámo, tuhle mapu nesnáším. A Minecart mě nevaděj, já jim obvykle uhnu. Já třeba tady tu mapu úplně nesnáším. Já jí mám rád, protože já dokážu vždycky na sebe někoho nalákat a prostě on chcípne. Že ho ustukají. Was overlooked, though possibly for a good reason. It's insanely strong and can shred anyone in seconds, especially if pinched in a bad spot. It's really fun to play around, but it's super punishing. And worst of all, it's in gem grab. Who even likes gem grab? In the wise words of Spen LC, if you like Rico, you like balls. A good Rico player is the worst, especially if they're running the extra bouncy star power. A lot of people seem to dislike how strong he was when he really shouldn't be this good. Over-leveled players in low ladder. A handful of responses said they hated how Power 11 brawlers with gadgets, gears, investments in the stock market, and star powers should be matched up against a low-level player. Honestly, skill issue, F tier. To se jako dá docela pochopit, no hlavně když hraješ třeba s někým na blízku a skočíš po Rickovi, tak co udělá Rico, dá gadgetu a chcípneš. A nebo já jsem se naučil to, že oni jí dávají po každý jako hráči, takže skočit před něj. Jo. Kdyby to skoro nic Early neudělá, access dáš gadget a si jeme tvůj prostě. Brawlers. Spending money for a broken brawler a week before everyone else feels really scummy. Kámo, Noční můj. jako Kit je taky docela noční můra, no. Kámo, to je noční můra každýho házeče. Kámo, mně teďka přijde, že třeba takovej ten, jak se jmenuje ten Ali, kámo, to je doslova moje noční můra, kámo, mnohem větší noční můra než třeba Edgar, kámo. Já mám Aliho a hraju často. No, ale jako já nemám Aliho, to se přiznám. Prostě nesnáším ho proti sobě, jo. As well as just unfair. For the week that a brawler is in early access, Brawl Stars can feel unplayable when matches are shaped around one singular OP brawler. The only way around this is to succumb to the pressure and buy it. Out of all of the maps in Brawl Stars, Safe Zone was commented on the most, specifically regarding these small patches of bushes on the side, the narrow center, and these 4 stupid barrels. Fresh kicks. If someone on your team is low, Fang can easily spam his super onto you and your teammates over and over until you're dead. There were a few brawlers which kept showing up over and over again. Edgar since he's no skill, Rico because he can dodge nearly any attack, Piper because she's... Co kdo má proti Piperismu? Asi ta gadgeta, no, její, ta odstřelovací. Ale jako mě jako Piper nevadí, kámo. Mě nevadí Piper, kámo. Mě taky nepáže, já nechápu, co je na Piper, tak má střelovací gadget. Já taky ne. Já fakt nechápu lidi, co prostě nesnáší Piper, kámo. Nebo brawlery na dálku, kámo. Si brawleři na dálku mají největší damage ze hry. Ano, přesně tak. Kámo, jako brawleři na dálku, jako třeba právě Piper, kámo, to je mega skill brawler. Společně s Dynamikem mi přijde. To znamená se bavíš s člověkem, co má oba dva na maxánku. No, právě proto ty za ně umíš, jo, takže máš na nich velký skill, jako už hodně naučený, ale kámo, já nechápu, co kdo má proti skill brawlerům, jako. BTV, já třeba budu dělat push, možná to natočím, možná tak ne.
Jo. annoying, Dynamite because he's annoying, Larry and Lloyd because they're annoying, and more. Kámo, proč Dynamite, ty vole? Kámo, to je společně s Piperku, kámo, nejvíc. Počkej, ale jako Dynamite někomu může vadit ta stun gadget, to je fakt otravná, no, z mýho pohledu. No, jako je fakt otravná, no, kámo, ale jako jinak nechápu, co má kdo proti skill. A hype je dost otravná, když si po někom hodíš. Ale nechápu, co kdo má proti skill brawlerům, no. Protože hraju hlavně skill a Edgar, bohužel. Mortis. Rank star drops. I, as well as most of you, feel the pain of not getting anything from these things. In most cases, you grind your off till the bunch. Kámo, mě doslova skoro po každý padají z těch ranked star dropů jenom blingy, kámo. Mně po každý z toho padá skin, já chci blingy, já chci ten opak. Only to get 100 bling. It feels terrible, especially with no pity system in place to guarantee at least one rank skin. Bad random. I'd say at least half of the over 1,000 responses had something about randoms, but have you ever thought that you might be the bad random? Tokens were renamed to XP. This change really... Jako tam je to takový jako diskutabilní. Je, no. Mně to třeba nevadí. Mně třeba taky ne, no. Nevím, co na tom vadí, jakoby. Taky nevím. Je to těžký? Jsou to tě lehký questy. Kámo, to každá cvičená opisa. Kámo, hlavně, když tam máš quest na game mode, který třeba nerad hraješ, nebo třeba na brawlera, který ho nerad hraješ, kámo. Doslova, v pravém horním rohu máš to, že si můžeš změnit quest, kámo. Doslova. Na jaký lehčí, jo. Máš... Mně jedna věc štve a k tomu řeknu a myslím si, že souhlasí s tím hodně lidí. To jsou prostě double prostě. Já jich mám třeba 20 000, k čemu mi jsou. Mě furt padají. No ale tak jako když třeba chceš nazbírat hodně star dropů na konci pásu, tak se ty XP doublery jako možná i vyplatí. Ale já to takhle nedělám prostě. Já nevím, kdo to takhle dělá, to by musel být idiot. Perfectly fine name, but they had to change it to XP. It feels so much more lifeless this way. It doesn't really matter because, well, who gives a shit? Someone said the hypercharge button is too hard to... Reklama. Jaká hyperchargeka jako vadí? Jak ti vadí nejvíc okamžité změny jen za skvělé Mně? No, a určitý názor. To já nevím. Mě vadí jedna z těch novějších hyperchargek teď. A myslím, že ten, kdo ji potkal, tak chápe proč. Kitová hype. On na tebe skočí, ty si nemůžeš bránit, tak on tě ještě seseká duš. To je prostě úplně špatný. Co ty? Máš nějakou táti vadí přímo? No, asi jediná hypercharge, jaká? která mi vadí, když proti ní hraju, je Mortis asi. Proč Mortis? Protože když dáš hyper a pak dáš ultinu, a třeba v brawlborech se seká ta hyper a ta ultina celý můj tým, včetně mě, kámo, tak to je prostě... Můžeš se tomu dá bránit vlastně, to si víš. No, možná jo, pro některý, ale no, možná by to nemusel být úplně Mortis. Možná by to mohl být Edgar, kámo. Pro mě Kenji. Když už na blízko budeme takhle bojovat, tak Kenji, jako to je tak otravný. Protože když Edgar dá hyper a dá ultinu a skočí na tebe, tak kámo, co můžeš dělat, že jo? Mít chainu a mít hyper. No, jediný, no, nebo mít Piper a mít ultinu. A odhazovací gadgetu. Ano, přesně. Já bych chtěl říct jeden problém. Namika. Na Mikovi je problém, že mě padnu a já si myslím, že bude dobrý, že chápeš, že ta ultina je dobrá, ale oni tě můžou zabít při tom výskoku. Jo, no. To mě utvrdilo, že Miko je úplně nejhorší byla co jde. Press. Well, just make it bigger. F tier. As well as this, someone said that they hate the anime Colette skin because they hate anime, which is a sin above all sins. Baby Shark. Mně nevadí, já jsem ho ještě nepotkal. Za co dobu, co toho jsem nepotkal Baby Shark. Now this I kind of understand. This pin... Já nesnáším toxic hráče, kámo. Jo, to je největší problém. A týmeři prostě. No, to potvrdí každej. Kdo nikdy hrál nějakýho skilla, což seš třeba ty já. Takže ty jsi hrál Eve, já jsem hrál Piper spolu.
a skočil na nás Edgar, zabil nás. Kam? Já jsem neměl ultinu, ty jsi neměl taky ultinu, aby si mohl odskok. Já jsem si vzal špatnou gadgetu a dal nám klauna. To bylo úplně, ten hráč by si zasloužil přes tu obrazovku dostat. And dances around like it didn't just commit a vile act amongst mankind. This skin deserves the hate, but that doesn't mean I won't still run it. I kinda like this thing. Hank being F tier. Hank is low-key insane on some maps like Excel, or if everyone is playing with a blindfold on. Too many power. Kámo, jako mě Hank nějak jako extra nevadí, když za něj hraju. Mě jako. extra nevadí. Mně nevadí za něj. Mě vadí ho mít proti sobě s Edgarem. To mě taky, no. Protože já vyskočím a on dá ulti. A já jsem Nejhůř s hyperchargekou, kámo. Ale já jsem to je jednou klečnul 2 Hank, co byl týmu náhodným. Dají oba 2 hyper a já jsem jim to přeskočil. Ano. Já jsem štít a zbyl mi 1 HP, já jsem si to heal. Ano. Prostě úplně, v tu chvíli jsem měl úplně happy. Points, not enough gold. The gold economy in Brawl Stars is absolutely horrendous. If you're not spending money on the Brawl Pass or any special offers, you're shit out of luck. Missing the goal in Brawl Ball. Sometimes you just have a bad day. Jo, kámo, tak tohle znám. Tohle přesně znám, kámo. Já to proto nehraju. Tohle, co bylo v minulém videu, jak jsme natáčeli spolu. Nevím, co k tomu říct tady to. To řekneš GG a jsi From scoring and your team hates you. It happens, so cheer up. You got it next time. Oh, who am I kidding? Die! How could you miss that? You had it right there! Die! How hard it is to find specific brawlers on the list. Now, I don't struggle with this one. Problém, víc má víc brawlů. Najít jedno brawla mezi nimi. Pokud nejste inteligentní a nedáte pod jméno, toho najdete. A nebo podle rarity. Nebo abecedy. No. Je tam abecedy. Too much. After making 10 facts for every brawler in Brawl Stars, I know my way around the brawler list. But I can see how someone might find searching for brawlers to be a bit of a challenge, even with all the different search tools available. Like, rank up shorts. Not necessarily a Brawl Stars feature, but these things are just there. What the fuck? To je nejhorší. Mně to přijde jako strašně kradení kontentu. To je prostě Brawl Stars a do toho nepatří žádný nějaký film. S tím máte lidi. They plague everyone's shorts feed with the oh shut up, Dyna Jump. This star power is a mixed bag. Some people absolutely love it, as it gives Dynamite some needed mobility. But that's only if you're good at him. If you suck, this star power hinders your performance more than it helps. Jako tahle star powerka na Dynu, jako chce hodně jako se naučit skill, no. Ty máš tu star powerku, veď? Já ji používám. Ano. Takže když po vás třeba skočí Kid nebo Edgar, tak prostě ulti a odečíte až s ním. Dejte gadgetu, ulti, odskočte od něj a Edgar je takzvaně jako když znáš takovýto přísloví po zemi k tyči, brankáře či. Ano, řeknu jednu věc, já jsem klečnul 3 týdny v rankedech, umřeli oba. Já jsem hodil gadget, je to ještě nečistunul, ten druhý tým. A potom jsem dal hyper a všechny to zabilo na jednu ránu. Měl jsem největší damage a to jsem měl v týmu. To se podržte, 2 Edgary. Nevím, jak se to mohlo podařit, měl jsem 2 Edgary. Nebo to byl Edgar Kid a nedokázali zabít Penny zase a ještě toho Hanka. Oni nedokázali zabít. Weekend events. Out of all of the responses, not a single person pointed these out, but I hate them. Go watch this video to see why. GG more. Jako já jsem ty víkendové eventy dřív jako nemusel, jo. Ale kámo, teď byl třeba ten event, myslím si, že Onyhan se to jmenovalo. Yeah. To byl quest na Star Dropy. Kámo, já jsem ten quest splnil, kámo. A za každou výhru si měl normálně 1 Star Drop. Já jsem to taky plnil, já jsem měl až do Insaneu. Jo. Já jsem mu udělal i ten poslední Insane. Jo. Kámo, ten quest byl na 5 výher, takže si dostal jako 5 Star Dropů, jo. Kámo, já jsem všech těch 5 Star Dropů otevřel, kámo, mně nic nepadlo. Já otevřel 5 skidů. Ty máš třeba jako mega lucky, jo. Já ne, ty, co jsem chtěl skidů. Jo. Panuj mi lucky. No, říkám, že jsi mega lucky. Terraria is the most poorly designed. No, well. židi parejsky, ne?
Ale mě to nebaví, já potřebuji peníze. Já potřebuji coiny. Dobré, jdeme dál. It's one of the most poorly designed maps in Brawl Stars. It's slow, frustrating, annoying, lame, dumb, and more negative adjectives like fussy. Someone said, my friends. I'm sorry, I hope you find some more because they suck. Okay, oh yeah, fair enough. Tomar753. There's just way too many of them. Map make... Chceš k tomu něco říci? Ano, chci k tomu něco dodat. Tak povídej. Měl jsem kamaráda, který měl 20 stofy. Já mám jenom od 3 až 5 tisíc, dokonce víc než on. A on furt umíral. On měl 41 smrtí v showdownu. Kámo. A přesto jsem dal poslední showdown a zabil jsem mě. Také kleč. Alebo 151 smrtí, to jsem měl já. Jdeme dál radši. Ale ne můj vinou. Jo. To bylo mým ranked týmem, já vám to vysvětlím. Máte hejsty. Všichni známe tu mapu, jak je prostě kušový prostě. A jak jsou tam ty zdi. Jo. Já jsem do týmu dostal Avsa. Úplně skvělá věc na hejsty. Proto... A ještě tipněte byla, co můžete dostat na hejsty. Fakt špatný. Úplně byste ho vzali, to byla, aby hodil zvuk. Bell na hejsty. A já jsem jedinej měl nějakého normálního na to Bella, já jsem hrál Bell. Jo. Já hraju Bellho na hejsty po každý. To jste mohli vidět ve videu jednom, jsme na Česku. A ani Kleta se nechytá brouk. Neptejte se mě, nesnáším brouky. Brought it away to die is one of the saddest things ever. It's such a fun mode with so much potential, but is not given the light it deserves by Supercell, and even more so, creating the maps themselves are a total blast. I would die to have more customization in them, but alas, it's not even in the radar. Someone said that Gus's face should be changed to Baby Shark. The have fun button is so incredibly useless, and K čemu to je co? Ne, já ti to nechci. Já si toho tlačítka ani nevšímám, kámo. Kdyby si dostal za to jeden game, třeba, jeden game, že no, hodnotíš tu, to by bylo dobrý. Ale kámo, takhle to je k ničemu, kámo, já si to, takhle si toho tlačítka ani nevšímám, kámo. Já si ho všímám a vždycky dávám dislike. Sorry, ale jako... Já to ignoruji vždycky tady to. Kits. Sometimes he can be absolutely insane when on the teammates. O tom jsme mluvili, že jo? Ano. O Kitovi. Kit nejhorší toxic byl, co existuje. Other times he can be... Váče s Edgarem. Sorry, ale někdo to říct musel. Já vám to vysvětlím, proč jsem z toho Edgar tak smutný. Já se jmenuji SigmaEdgar. A i v Brawl Stars. A byl to můj první pushnutý byl na 1000. Ano, přiznám se. A potom jsem brutálně začal pushovat poslední skill to Jo. No. Tak jdeme dál. Dog water when trying to do anything assassin related. He becomes literally unplayable. Jo. In solo showdown, which just sucks since... To všichni nesnáší podle mě. Mně se stalo, že mě to vykoplo ze hry. Já se připojím a mý týmy chcípí. To se mně děje doslova skoro po každý, když se mi to takhle agne, no. One of his star powers are literally made for that mode. Unable to... A jaké? Domluvil videjku. Mám připravené mapy v mapmakeu. Víme, jak to vyjde, jestli to stihneme vůbec, nevím. Club name. Are you serious? How is that even allowed to be? I'm so sorry to all you club havers out there. That sucks. Spike not being a pickup. Matchmaking when there's a new brawler. Vibrations when you enter a match. Well, já to řeknu na vinu. Jako hráč, byl co nabídko a takovýhle, tak to není opět. Protože ona na mě skočí, já dám gadget a je mrtvá. To je všechno. Nic jiného se neděje. the one that submitted this just turned haptic feedback off. I'm not sure if this has been fixed yet, but in ranked you could switch with someone else if they had a power 1 brawler, which breaks so many laws. It's just stupid. New brawlers being broken. This was actually confirmed by Supercell somewhere at some point that they actively seek this out since it drives sales. But sometimes they just go a little bit too overboard, and I'm not talking about boards over your head. In the Season 22 Brawl Talk, they announced the release of 2 exclusive skins that are going to be added to the Supercell store. Blue King Frank and Red King Frank. Jako tady ty skiny? Jo. Myslím si, že ne. Víš, že jsou tam ještě jedny skiny? To je taková zajímavost, jsou tam ještě skiny na Mandy, Ashe a
Ještě, na čem to bylo? To si vzpomenu za. Ale jsou tam česky fakt hezký. Jestli máš nějaký takový pointy, protože vím, že máš Supercell ID. Tak se tam podívej a zkus se podívat na tu Mandy nebo na PKŠ. Later, they're still not there. Where are they? I don't know. Sladký. Kaktus sladkokyselý. Kaktus. Zkus ho, nepíchá. I don't know what else to say. Shelly, jump scare! Ah! Someone said someone took my girlfriend's Melody, BB, and Jam. Jenom se stopnem. Kolik je tam minut na tom videu? 26. To má 30 minut. Tak dlouhý video zase ne, Tonda. Ježíš, já jsem si přeseděl nohu, pane bože. Proč? No nic, dotočíme to příště, rozdělíme to na 3-4 části. Jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr a čus.